20. dubna 2010 v noci došlo v Mexickém zálivu k explozi a požáru ropné plošiny. Následky úniku surové ropy na nás působí dodnes jako noční můra. Kravy bez končetin, nehybně ležící delfíni, ptáci pokrytí černou látkou, zápasící v marném boji o svůj život. Hladovějící rybáři, kterým byla odejmuta jediná šance na obživu. Rakovina šířící se napříč Černým zálivem a okolím. Tmavý korálový útes, který je nenávratně poškozen, ukazuje jediné – přítomnost zla. Lidský zásah, který byl podle soudů v úvozovkách bezohledný, uvrhl plochu o rozměru 10 000 km2 do apokalypsy. 70 km od pobřeží Louisiany se nacházelo ropný vrt Deepwater Horizon. Byla to plovoucí poloponorná vrtná plošina, která se používala pro vrtání podmořských vrtů pro průzkum a těžení ropy. Vlastnila ji společnost Transocean. Plošina byla postavena v roce 2001 jeho korejskou společností Hyundai Heavy Industries, a to v přístavu Ulsan. Byla 121 metrů dlouhá a přes 78 metrů široká. Její výroba začala v prosinci 1998 a tehdy stála 560 milionů dolarů. V září 2009 vyvrtala plošina nejhlubší ropný vrt v historii a byl hluboký přes 10 km. Plošina byla schopná pracovat v hloubkách až 2400 metrů do maximální bezpečné hloubky vrtání 9100 metrů. Deepwater Horizon byla velmi moderní plošina páté generace. 7 let před nehodou neměla žádnou nehodu ani pracovní úraz. Od roku 2008 do 2013 ropnou plošinu provozovala společnost BP, která ji měla od Transocean pronajetou. Onoho dubna 2010 v zemské kůře v hloubce přes 4000 metrů narazil vrt plošiny Deepwater Horizon na ropu a zemní plyn v odhadu 10 milionů barelů. Deepwater Horizon sloužil pouze k vrtání a ne k samotné těžbě. Úkolem této plošiny byl tedy vrt jen dočasně uzavřít, aby byl připraven pro těžbu z jiné plošiny. 20. dubna 2010 v 17.00 prováděl vrchní zásobovač Miles Randy Ezel po plošině delegaci od společnosti BP. Ta vrtnou plošinu provozovala. Miles byl velmi pečlivý zaměstnanec a delegaci provedl veškerými prostorami plošiny. Vše fungovalo, alespoň na první pohled. Ten den se měla totiž vytahovat speciální vrtná souprava ze dna oceánu a právě dokončeného vrtu. Vytahování a veškeré testy měl na starosti Wyman Wheeler. Práce byla téměř dokončena v 18.00. Wheeler však spozoroval neobvyklé údaje o tlaku ve vrtu. Vrt nesměl prosákovat. Nesměl za žádnou cenu dojít k úniku ropy a zemního plynu. Tlaková zkouška nevycházela dobře a navíc se střídala i směna. Supervizorem plošiny byl Christopher Pleasant. Ten přišel do Velína a zjistil, že vrt pravděpodobně netěsní. Noční směnu vedl Jason Anderson, který po Wheelerovi převzal starost o vrt. Anderson v 19.00 navrhnul další testy, přičemž delegace byla přítomna v konferenčním sále nebezpečnostní schůzce. Tlaková zkouška dopadla podle Andersona dobře. Ve 21.10 odcházel od vrtné soupravy Christopher Pleasant a zjistil od Andersona, že zkoušky dopadly dobře. I Ezel předtím, než šel spát, zavolal Andersonovi a ten mu řekl, že zkouška dopadla výborně. Muži tedy očekávali klidnou směnu. Ve 21.31 se noční směna ve Velíně připravovala na uvolnění vrtů. Bohužel se vyskytly neobvyklé údaje o tlaku, který začal narůstat. Ve 21.41 si Pleasant v kanceláři v dolním podlaží všiml na kamerovém záznamu neobvyklé tryskající vody s bahnem. Z vrtu vystřeloval gejzír bahna a plošina se začala otřásat. Všichni okamžitě běželi zastavit počínající katastrofu zastavením ventilů. V tu dobu byla ovšem kontrola nad vrtem již ztracená a plošinu začal zahalovat opar vysoce hořlavého plynu metanu. Ten na plošině kondenzoval. Plyn se dostal až do strojovny, kde vyřadil motory a došlo k jeho zažehnutí. Ve 21.50 plošinu začaly otřásat výbuchy a vše začalo hořet. Spolu s tím do ovzduší vystřelila proudem i surová ropa. Všichni běželi k záchranným člunům. Mnoho lidí bylo zaklíněno v troskách plošiny. Christopher Pleasant se pokusil dostat požár pod kontrolu tím, že uzavře vrt přímo u dna a zamezí dalšímu úniku ropy a plynu. Odpojil by tak plošinu od vrtu. Nouzové odpojení však nefungovalo. Většina dělníků se stihla včas evakuovat pomocí záchranných člunů. Zbylí dělníci, včetně Wheelera a Ezela, se museli těžce zranění evakuovat na nouzovém záchranném raftu nebo skokem do vody z 18-metrové výšky. Na plošině v tu dobu bylo 126 pracovníků.
toho 79 zaměstnanců Transocean a 41 z BP. Dále delegace, která v rámci kampaně Drops měla poblahopřát vedoucímu personálu plošiny k 7 letům provozu bez odstávky. Celkem se z plošiny evakuovalo 115 lidí, z toho 94 bez větších zranění a zbytek byl vrtulníky transportován do nemocnic. 11 dělníků, včetně Andersna a jeho směny, zůstalo na plošině a bylo po nich poté vyhlášeno pátrání. Jejich těla nalezena nebyla. Konala se tedy hromadná vzpomínková bohoslužba až v květnu 2010. Plošina se pomalu potopila. Hořela ještě následujících 36 hodin. Surová ropa vytékala přímo do Mexického zálivu. Prezident Obama nařídil okamžité vyšetřování s mnoha odborníky. Ti zkoumali dočasné uzavření vrtů, které bylo ten den v plánu, a je rutinní operací pro zkušené dělníky Deepwater Horizon. Abychom to pochopili laicky, tak dočasné uzavření vrtů znamená jeho ucpání cementovým špuntem a provedení testů toho, zda vrt neprosakuje a jeho ucpání je stabilní. Po vyzvednutí vrtné soustavy je práce dokončena a další plošina s těžebním vybavením tento vrt může jít vytěžit. Ucpání musí být pevné a stabilní, protože vytěžení může proběhnout v rámci týdnů i měsíců. Svědci, přeživší dělníci, vypovídali, že pracovníci umístili cementový špunt na konci vrtu a prováděli negativní tlakové zkoušky, aby se zjistilo, zda neprosakuje ropa či zemní plyn. Tento test se provádí snížením tlaku uvnitř vrtu. Narůstající tlak pak odhalí, že vrt netěsní. Při průzkumu dat se ukázalo, že při testu tlak opakovaně vystoupal až na 1400 PSI, což naznačovalo, že vrt netěsní a neměl statický tlak. Dovnitř vrtu se dostala opakovaně ropa a zemní plyn. Anderson z noční směny si však měl tento veliký tlak vyložit jako chybu měření vlivem fyzikálního efektu a vznikla tak jistá debata s Wheelerem z denní směny, který si myslel, že vrt netěsní. Wheeler byl však vedoucí denní směny a ta mu končila. Vedoucí plošiny z BP tento fyzikální jev přijal a podpořil Andersona. Jelikož on měl být zodpovědný za konečné řešení, určil, že tlak v potrubí 1400 PSI je jen chybou měření. A to byla, dámy a pánové, osudová chyba. Noční směna provedla však další zkoušku, kdy měřili vedlejší potrubí, které spojuje plošinu s vrtem. Toto potrubí otevřeli a půl hodiny sledovali, jak se chová. Nebyl tam žádný průtok a tlak byl na nule. Z toho usoudili, že není žádný problém. To byla další chyba. Zřejmě druhé potrubí bylo ucpané, jelikož se tlaky v obou potrubí měly shodovat. Vrt tedy byl odsouhlasen jako stabilně uzavřený i s tím tlakem 1300 PSI. Ve 21.50 došlo tedy k protržení netěsnícího vrtu a následnému úniku a požáru. Z vyšetřování vyšlo najevo, že poslední část vrtu byla dokončena 19. dubna 2010, tedy jen den před vytažením vrtné soustavy. Vyhloubený vrt byl vystužen ocelovým potrubím a do spodku vrtu byl napumpován beton, který měl vyplnit prostor mezi kruží vrtu. Cement ho musí vždy vyplnit rovnoměrně a jelikož se pumpuje do hloubky až 5600 metrů, pracuje se tak většinou naslepo. Pro lepší usazení se používají centralizéry. Počet centralizérů je pak vypočítán pro každý vrt jinak a neřídí se přesnými předpisy. Potřebné centralizéry byly zde spočítány 15. dubna 2010 v řídícím středisku Houstonu v Texasu. Bylo doporučeno 21 kusů centralizérů, které měly být na plošinu dopraveny. Na plošině bylo jen 6 kusů. Dopravu však šéf týmu BP 16. dubna 2010 zrušil z důvodu obav nových centralizérů, které jsou jiné a mohly by se ve vrtu zaseknout, což by způsobilo samozřejmě nežádoucí zdržení. Použito tedy bylo jen 6, což bylo nedostatečné. Další důležitou součástí byl samotný beton. Ten má pro každý vrt jinou recepturu. Musí být dobře aplikován, snášet tlak a být stabilní. Zde byl beton obohacen dusíkem, aby byl pro tento křehký vrt lehčí. To rozpoutalo menší debatu mezi vedoucími z BP a Transocean, protože beton mohl být v takové hloubce nestabilní a vytvořit třeba kanálky, kterými by si mohla ropa a plyn najít cestu. V únoru 2010 byl beton obohacený dusíkem navržen společností Halliburton a testován v laboratoři. Jeden z testů ukázal nestabilitu v hloubce a nevhodnost pro použití do vrtu. Ve zprávě pro BP však na tyto výsledky upozorněno nebylo. V dubnu 2010 se testovala vylepšená směs. Ta byla však stále nestabilní. Opět nebylo vedení BP informováno. Jen den před použitím betonu na plošině se testoval znovu v laboratoři s odlišnými závěry. Beton sám o sobě nebyl stabilní a byl nekonzistentní. I tak byl použit, protože se výsledky testů samozřejmě vedoucímu personálu plošiny opět nedostaly. Poslední dílek skládačky bylo nefunkční tlačítko k
které odděluje vrt od plošiny a nachází se pod plošinou. Jde o 16 metrů vysoký pevný uzáver, který má nouzově uzavřít vrt a odříznout potrubí. I když jsou poškozené kabely, je zde pojistka napájená bateriemi. V tomto případě však byla jedna z baterií vybitá, i když se už nepodaří nikdy zjistit, zda před katastrofou nebo po ní. Již v roce 2002 byly společnosti upozorněny na selhávání systému nouzového pevného uzáveru vrtů kleštěmi. Ty měly odříznout potrubí. Jednalo se i o firmu Cameron, která tento systém dodávala plošině Deepwater Horizon. Zpráva zveřejněna BP uvedla několik selhání, a to neúspěšné cementování, použití nesprávného betonu a tlak od vedení na uzavření vrtu. Dále špatně interpretována tlaková zkouška, kdy byl záměrně ignorován vysoký tlak. Také zpozdní pozorování úniku ropy a zemního plynu. Selhání poslední pojistky oddělující plošinu od vrtu a selhání hned několika varovných systémů. Odborníci se tady shodli na nedostatečné komunikaci mezi výrobcem betonu Halliburton, společností BP a společností Transocean. Tam vznikly totiž rozpory a vzájemná špatná informovanost. 21. dubna 2011 dodala společnost BP žalobu v hodnotě 40 miliard dolarů na vlastníka plošiny Transocean, betonárku Halliburton a výrobce ochranného zařízení proti výbuchu Cameron. V žalobě se jednalo o nedodání správného množství centralizérů a cementů. V květnu 2011 společnost s vlastnictvím 10% podílu ve vrtu souhlasila s tím, že zaplatí 1,08 miliardy dolarů za vyrovnání nároku BP vůči ní v souvislosti s nehodou. V červnu 2011 se jeden z dodavatelů vyrovnal s BP za 75 milionů dolarů. V prosinci 2011 společnost Cameron International vyplatila 250 milionů dolarů společnosti BP. V září 2014 zaplatila betonárka Halliburton BP 1,1 miliardy dolarů a ti to spláceli ve splátkách. 4. září 2014 byla společnost BP odsouzena z hrubé nedbalosti a pokuta byla vyčíslena i společnostem Transocean a Halliburton. Celková cena za vyčištění a ekologické a ekonomické škody a sankce dosáhly v roce 2018 na 150 miliard dolarů. Po potopení plošiny potrubí prasklo a začala z něj vytékat sudová ropa. Ta vytékala celých 86 dní do Mexického zálivu a než došlo k ucpání vrtů. Uniklo až 5 milionů barelů surové ropy. Surová ropa způsobila největší ekologickou katastrofu v našich dějinách. Surová ropa unikala rychlostí 1 300 000 litrů za den. Katastrofa byla naprosto děsivá. V dubnu 2013 bylo oznámeno, že dochází stále k obrovskému úhynu mláďat delfínů a dalších mořských živočichů. Někteří mořští živočichové měli deformace srdce, která postihovala i ještě nenarozená mláďata. Agentura pro ochranu životního prostředí EPA oznámila v roce 2012, že společnosti BP bude dočasně zakázáno uzavírat nové smlouvy s vládou Spojených států. V dubnu 2016 společnost BP souhlasila se zaplacením pokut ve výši 20,8 miliardy dolarů, což je největší vyrovnání za škody na životním prostředí v historii Spojených států. Ropná skvrna po katastrofě Deepwater Horizon byla zpozorována 25. dubna 2010 na ploše 1500 km2. 30. dubna 2010 už na ploše 10 000 km2. Únik se dotkl vážně několika přírodních rezervací a vážně ohrozil statisíce mořských živočichů a citlivých ekosystémů. Ústí vrtu bylo uzavřeno 15. července 2010. Na odklízení se podíleli statisíce lidí, došlo k masivnímu pálení povlaku ropy pomocí dispergátorů. I přesto část ropy zůstala v moři a následky této katastrofy jsou tak pozorovatelné dodnes. Co na celou situaci říkáte vy? Napiš nám to prosím do komentářů. Nezapomeňte odebírat Hero Hero, kde naleznete ty nejvíc spicy a nejvíc kontroverzní témata, které se nehodí na YouTube, také necenzurované části některých videí, takže doporučuji se tam podívat. Chceme mít větší stabilitu a větší nezávislost, aby jsme se nezaměřovali na YouTube. Podívejte se na tohle video, které vám právě skočilo na YouTube. Sám YouTube vám ho doporučuje, takže určitě bude banger. Loučím se a mějte se zatím. Ahoj.